A tady mám pro tebe, Ivouš, jako že seš kámoška, víš, nějaký ksichty, abych tě jako rozveselila, jo. Tak první, takhle se jako směju. Jo. Tohle to je vietnamský prase. Mně už nic jiného nenapadá. Jo. Hele. Ale víckrát už to dělat nebudu, protože mám beděra v uchu. Tady. A hrozně to bolí. Tak se zase měj. Čau. Jo.